Tou informací, se kterou bychom vás chtěli seznámit, je fakt, že byl dokončen audit ve společnosti Silnice LK. Zastupitelům a členům rady byla předložena dílčí zpráva číslo 3, která v podstatě shrnuje všechny ty zjištěné skutečnosti v rámci společnosti. To, co zpráva obsahuje, asi předčily všechny naše obavy a musím říci, že ty výsledky opravdu jsou velmi vážné. Ta zpráva v podstatě shrnuje fakta, která poukazují na porušení předpisů a pravidel v rámci hospodářské soutěže, zjednávání výhod při zadávání veřejných zakázek, porušení povinností při správě cizího majetku a další zásadní pochybení. To, co také bylo velmi alarmující a potvrzuje, a to, co potvrzuje v podstatě správnost toho kroku, že jsme zahájili audit již o prázdninových měsících, tak to je fakt, že už v tomto období vykazovala společnost velmi závažné nedostatky v oblasti hospodaření, nacházela se v hluboké ztrátě v řádech desítek milionů korun, což naštěstí tedy se podařilo zachránit a ke konci roku se budeme pohybovat v kladných číslech zhruba někde kolem částky 7 milionů korun, což je velmi důležité, protože pokud by ty ozdravné kroky neproběhly, tak by se zcela jistě již na podzim ta společnost nacházela v totálním rozkladu. Myslím si, že směrem k veřejnosti je asi to nejdůležitější říci, že je zajištěna zimní údržba, jsou stabilizovaná všechna střediska, tam zásadních závodů na ručce, a zimní údržba běží a v tomto ohledu tedy můžeme být klidní a nemusíme se obávat vydatné sněhové nadílky.